Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z Total War Warhammer. Pokračujeme přesně tam, kde jsme skončili, tedy před bitvou. Před bitvou, kde teda aspoň si myslím, že jsme zachytili tady Ogaka Cinta, který se snažil proplížit podzemními chodbami, které si tam vysoké uzly vytvořily, prokopali celou tu provincii nějakými chodbami a myslím si, že o tom nevíme, ale my o tom víme a Grimgor byl na to připraven, nejspíš teda, pokud to nebylo úplně nějak jinak. A koukám, že máme úplně jakoby obrácený poměr sil než v té předchozí bitvě s Godrikem, kde bylo naopak a rozhodně jsme vyhráli, takže doufám, že teďka to nebude zase jakoby úplně opačně, že máme teďka jakože převahu pomyslnou a prohrajeme. A zapomněl jsem dát praporec. Fuck. Ach jo. Teď by se mi hodili ty body schopností do podzimních bitev. Jo, ale fakt jako... Nevím, no. Jestli máme převahu úplně. Ach jo. Dobře, ale teď otázka, kdo útočí? My útočíme nebo oni útočej? Ach jo. Který z jednotek... Ty bláho, my máme už strašně málo orčích borců. Teda orčích těch. No nic, hoši. War Chief Defenders, plamený bestie, až země žrouti, půjdou... tady tohle teda se mi nelíbí. Nic. Střed budou muset bránit orčí borci. Ježíš, proč ta hra je tak pitomá a dává na ten střed tu nejslabší jednotku? Vás podpoříme takhle na křídlech. Boys! Ježiš, tohle je taková už polomrtvá jednotka tohle. Kdo to je? Lenoši. Lenoši! Ach jo. Tak. Dobře. Střelci budou možná... Ježišmarja. Střelci budou docela možná jakoby zásadní. V tomhle boji. Uvidíme. Možná bych... No, uvidíme. Možná tady necháme takhle dvě jednotky. Ten zbytek takhle necháme tady. Tam tu necháme jako takovou mobilní sílu. Co naše jízda? Jak vypadá naše jízda, která tvoří, nebo začala tvořit páteř naší armády, teda sběrači hlav, vlčí útočníci a legie chaosu. Legie jsou na tom docela blbě, tak ty budou spíš muset zůstat někde vzadu. Godrik samozřejmě půjde do čela, i když má jenom půlku zdraví. No a goblini jako vždy se přiřadí tady k našim střelcům a budou spíš možná chránit tady takhle levý křídlo i. Teď ovšem se dozvíme, že útočíme a že je to úplně jinak. Prosím útočte. Jo, no tak je to tak, jak jsem říkal, máme přepadení. Jo. Takže jsme je přepadli. A to je docela blbé, protože se mi nechce útočit. To je docela blbé, ale hodně blbé, protože... Protože... Útočit proti 5 trolím regimentům... Je docela naprd. Mají střelce? Mají 2 střelecké regimenty. Jaký mají dosah střelecké regimenty? Opět tady po ten... Řekněme sem, po tu hranici. Jo, to je v pohodě. Tak, jo. No, my ale půjdeme pomaličku, abychom se neunavili a spíš to naopak zrychlíme tu hru. Takže to bude trošku nudná bitva. Nudná teda prvních několik minut. Ale pak to bude trošku asi napínavý a docela nebezpečný, protože nevím úplně, jestli to vyhrajeme. To jako, to je špatný. Podle mě je rozbitej ten ukazatel toho, těch poměrů sil na začátku, protože vemte si, že to ukazuje jako, že máme převahu, což jako by mělo ukazovat i tady, ne?
Počet spojenců 724 z 12071. Co to znamená? Že z 12071. Žádný posily mi nechodí, tak. Jo, možná jako, jo, ty stavy. Aha, jasně, že ten stav, jo, že ty regimenty jako dohromady, kdyby byly plní, tak máme 1271, ale jak, vzhledem tomu, že jsou... Ne! Fuck! Já si musím do toho drbnout, jo? Já si do toho prostě musím drbnout, ty vole, já jsem takový idiot vypatlaný, to není možný tohle. Tak, teď jsem si rozesral celou... Věřil byste tomu? No já myslím, že tomu věříte i. Já myslím, že vy tomu věříte. A že jste to viděli na vlastní oči. Tak, vy střelci nejzkušenější... Už palte, fuck, kde jsou další střelci? Tady, palte. Jízda, shit. Ne, to jsou orčí, fuck. Musíme se... Ne, vy souča... Fuck off! Tak. Jak to máme rozestavený? Tady to máme. Godric bude muset trošku si zapracovat s těma trolama. Tak. A vy na čelo. Tak. Shit, zautočte na ně. Útočí na mého šlechtice. Já to vím. Godriku další buff. A už to nemůžu obejít ani. Dobře, tady se to povedlo. Tady... tyhle střelecké jednotky jsou esenciální. Stáhněte se! Zautočte na ty... troly, protože... Podpořte... Musíme podpořit tyhle ty jednotky. Vy zautočte na tyhle troly, protože... Tady podpořují goblini. Sakra, tady se to hroutí. Celý střed se hroutí. Fuck, srovnejte. Godriku, srovnej se. Vy se taky srovnejte. Jdeme, musíme se zorganizovat. Vy ústup. Godrik, zautočit. Goblini rychle pryč. Střelecký jednotky. Palte na troly. Všechno na troly. Zautočte na jízdu. Tak. Já, oni furt utočí na ty naše střelecké jednotky. Goblini, zautočte na tyhle ty troly. To... na toho jejich hrdinu musíme. Aspoň něco. A sakra! Shit, na troly útočte, všechno na troly. To nevypadá dobře, tady to vypadá, že by se mohli goblini ubránit. Dobře, tady je problém totiž, že útočí na naše střelce, což je v háji. Dobře, tyhle střelce musíme obětovat, protože to se nedá nic dělat. Vy se stáhněte. Kde máme zbytek jednotek? Goblini. To toho moc není. Tak. Ne, proč útočíte? Grimgore, vrať se! Zautoč na toho šmejda. Kolik má? Level 1, musíme ho zabít. Všichni střelci palte na něj. Sakra, Grimgore.
proč útočíš, proč je následuješ. Tam bude tam je nějaký menu určitě. Palte na ty střelce, oni jsou tam hezky rozestavený. Tak, tam musí být nějaký menu, aby on nepronásledoval ty... Fak, zautoč na ně. Tak. Ne, vyspět. Sformujte se, všichni dohromady, musíme. Vy se stáhněte a vypalte sem už. Vy se rozmístěte a palte na něj. Tak, tady máme... Kde Grimgor? Grimgore, pojď. Zautočte. Statečný útok Legie Chaosu. A ústup. Ne, už nepalte, to je fakt debilní nápad. Vítězství, nice. Zabili jsme toho jejich šlechtice. Tak to bylo teda až moc těsný. Na můj vkus, ale hodně těsný. A to bude drahý tohle to doplňování jednotek. To bude dlouhý doplňování jednotek. Grimgor se bude muset vrátit na... Rozhodné vítězství. Wow, OK. Já jsem teda viděl něco jiného. Ztráty 403, ty bláv. Ale taky když jsme šli proti tolika trollům. Jako opravdu? Ta hra napíše rozhodné vítězství a pak napíše Pyrhovo vítězství? Aaaa! 1100, ty bláho, 1100, hele, buď to 4% dáme zpátky dohromady, anebo 1100 zlatáků. Kolik máme? Bojovnost 7, kolik máme za kolo? 22, ty bláho, dáme peníze dáme. Jednotky doplníme. Kritický neúspěch. Banší Madeleine von Karsten ze přátelské frakce Upíří hrabata se velmi nešikovně pokusila spáchat úkladnou vraždu. Obětí měl být skafak Rudý kámen v oblasti hrad Drakenhof východní Silvánie a utržila při tom zranění. Tak, tady máš ty. Zase švindlíře. Nepřítel, výborně, Valin, žál východní pustiny, nájezd, jo, tam je ten rebelie. Aha, rozpouští se, cože? Co? Banda už nemá komu dávat přezdržku, tak se z nudy začaly mlátit mezi sebou. Godric Frostwall už nemá nějak velký vák, pokud chceš získat pětgorkovou přízeň, najdi jim nějaké pořádné nepřátele. Co to je za blbost? Když zavraždit postavu, no, 5% mám šanci. Může mi někdo vysvětlit, co to je za blbost, že se ten vák rozpustil? Ten vák měl přes 90 bojovnost. Kde je Godric? Vyť má... Ta bojovnost vágu je přece spojená, svázána s bojovností toho šlechtice, ze kterého ten vák zešel. Což je Godric v tomhle případě. A Godric má stále 100 bojovnost. Jako ne no. Jako, dobře. Ty vole, nechápu. Naštěstí jsme nepřišli o žádný regiment, teda aspoň myslím, ale budeme muset se vydat tedy zpět domů do Černého kragu a doplnit tam jednotky. Tak, to je naše. Ty jsi furt v tom pochodovým. Takže takhle, to bude automatický, jen nevím, co tam děláme s tím. Rozhodné vítězství. Peníze nějaký. Tak, plenění vykraz určitě ne, srovnat se zemí. Tak to dáme asi to dáme obsadit.
Tak, nějaký peníze navíc, aspoň trošku. 504, no, to je krásný. Dobře, takže už máme v podstatě celou provincii tady hotovou, kromě... Jak je tam ta poslušnost plus 20? Ten drak, ty vole. Ty, jak to, že ten vák se rozpustil, to jsem nepochopil. To jsem nepobral teda, to mi hlava nebere. Tak, snad to nezpůsobí nějakou diplomatickou roztržku. Už si najal nový. No, rozhodně to způsobí asi menší diplomatickou rozdržku, než to, že tady Namaz zabil jejich šlechtice. Úkladná vražda. To jsou tak malý šance na úspěch, jo. Modifikuje pohyb, no to je mi k ničemu. To nepotřebuju. Tak nasadíme, že bychom nasadili Namaze. Co to dělá teda? Modifikuje příjmy generované, jasně, takže minus 15%. To by mohlo být fajn. Já jsem toho pokřiveného měsíce zadal na rudý tesáky, ne? Nebo na něco takového. Dobře, ten vák teda, ten nechápu ještě. No, každopádně, Godric zůstane teda v Černém kragu ještě jedno kolo. Druhým příští kolo se vydá tady na okraj. A... Nebo rovnou zautočí, nevím. A asi možná zautočí rovnou příští kolo. A... on tam nedosáhne, ale co? Fuck. A když vyjde teďka, tak se mu sníží... Jasně, ale to není zas tak hrozný. Počkej. Takhle, aby tam dosáhl na příští kolo. Ty tam dosáhneš možná už teďka, asi určitě, ale to nebudeme riskovat. Vás spíš takhle dáme asi dohromady, pánové. Počkej. Cože? Proč nemůžu? No proto. The fuck? Nešlo se hejbat. Tak, vás dáme takhle dohromady, kdyby náhodou měli nějaký potřeby útočit. Grimgor má nový bod schopnosti. Grimgor, ještě že jsem mu dal teda ten zjizvený veterán, to dostal nějaký hit pointy navíc, takže to nebylo tak hrozný. A... Co mu dáme? Sekáčky. Ne, spíš po... Co tady za nový? To je furt na Grimgora hlavně. Ne, dáme nový divochy. Čeština. A... Chtěl jsem něco stavět? Staví se něco? Postaveno něco? Tady se to staví, tady jsem možná chtěl postavit ty střelce, nevím. V tom dokarazu, že jo. Co v Černém kragu, tam se to staví. To se mi taky furt nechce nějak stavět, protože já z toho nebudu verbovat žádný jednotky, ale... Protože všechny ty jednotky jsou k ničemu. Co tady máme? Tady máme klasiku. Tady bychom mohli postavit... Ježíš, tady je tak blbá poslušnost, že to je neskutečný. Tady bychom mohli postavit šéfův stan asi, co? Asi postavíme šéfův stan. Tak, dobře. A tady, jak jsme na tom, tady je to docela zajímavý. Tady je to docela zajímavé teda, to vám teda povím, šéfy. Náš velký šéfy, to vám povím. Tady, goblíní velký šéf. Co to ještě dělá? Poslušnost to zvyšuje. Poslušnost je tady jaká? Poslušnost tady docela dobře narůstá. Snížení nákazy. Nákaza tady není nějak extra. A co ten goblíní velký šéf? K čemu je to dobrý? Náklady za kolo. My už máme ale velkýho šéfa, ne goblíního. Prodané taktiky Finty boj sice připadá v úvahu, ale obvykle si ho nechá záloze, až když začala být situace opravdu zoufala. Jsou vždycky jaký popisky, které mě úplně nic neřeknou. Co tady můžeme z těch budov postavit?
potřeboval tohle postavit. Ten chlívek prokance tu kančí jízdu. Co je tohle? Zajišťuje posádku novou. Jo, to je strážní věž, jasně. A z těchto věcí můžeme teda postavit poslušnost, aby jsme zabránili. Já bych potřeboval nějaký příjmy trošku vylepšit, tak asi tohle postavíme za 3200. Tak jo, a to si necháme asi na příště. Východní pustiny můžu přidat, jasně, ve valiny žalů. Co tady můžeme? Jo, to je v pohodě. Míra vynucení příjmů. To ždímání, no, to ždímání snižuje poslušnost, ale my jsme bez peněz, takže nás to stojí. Dračák má bod schopnosti. Dračáku, co ti dáme? Co ti dáme, dračáku? Ty bláho, ty máš málo zdraví. Obřího vlka ti dáme. Že bychom ti dali obřího vlka? Dáme ti obřího vlka, ať jezdíš hezky. Tak. OK. Počkej. Argor drtí člebek má nízkou bojovnost. Eu, fuck. Přiřadilo se mu to automaticky, nebo mu to musím přiřadit obří vlk automaticky, dobře. A jak to, že ty tady nemáš žádnýho zupáka, příjmy splnění sídel, velitelské schopnosti, dáme ti zupáka, peníze potřebujeme. Tak, Godrikovi, ty máš plno, Argok, ten nemá, ale to nevadí, Aroga, ty nemáš taky plno, tak tobě přidáme příjmy splnění sídel. Můžu ještě něco, můžu ještě velitelské schopnosti, to nepotřebuješ, to možná dáme někomu jinému, Grimgorovi. Smrtelný zupák. Hele, co kdybych, já mu potřebuji dát, jo, zajaci po bitvě, zástava liché, odolnost vůči magii, já stejně nebojuji s nikým, kdo má nějakou magii. Já mu dám snotlingy. Tak, protože s ním hodně ničíme města. Pleníme, tak sice ne teďka, ale sice jsem to měl udělat předtím a mít z toho víc peněz a ach jo. Ale co se dá dělat, ale jo, sakra, útočí nám na tu severní část naší říše, kterou jsme opustili v podstatě, zanechali svému osudu a upířím hrabatům na pospas. Oh, co se to tady vytvořilo? Co to tam je za novou tu? Za novou frakci? Shit. On mi zabil vák! Tak jsme bez vágu, dámy a pánové. Tak jsme bez vágu. A ještě máme na krku povstání, jo, to je tady, tak to je v pohodě. Zelenokošci Lepkobeři. Aha, to je nějaká frakce, o které jsme zatím nevěděli. Byli pozváni vysokými uzly. Vák zelenokošců byl zničen zcela. Ne, můj oblíbený vák. Zufbar. Hele, já to tam nechám tak, jak to je v tom zufbaru nahoře, protože oni vzniknou vzpoury. Vzniknou vzpoury a povstání a s tím si budou ty upíří hrabata ještě muset poradit taky, protože na ně taky budou útočit. Takže náš vák byl poražen, armáda musí ustoupit chvíli slízat rány. Neustoupit, když byl zničen. Valin, jasně. Žebrové vrchy, dobře. Ty krásu, tady se zase bude nová armáda. Co je zač tenhle ten šmejt? Drtič propich. ty vole, drtič propich. Já bych tě taky drtič propich, ty kráv. No, takže jsme bez vágu. A dračák je tady trošku... Dračáků? Jsi vevnitř, dobře. Což nám dává šanci... Wow, ten je nějak na tom blbě. Dračáku. To by bylo až moc těsný. Střelců. To by jsme mohli dát, ne? Já myslím, že bychom to mohli dát. Tady ale nemůžeme pochodovat... Půjdeme tam pak, ale musíme prvé vyřešit tu spouru. Takže to vyřešíme asi následovně.
Takhle. Víte, já jsem mu chtěl ještě naverbovat nějaký jednotky, sakra. Fuck. A to jsem chtěl minulý kolo. Jdeme bojovat. Jdeme bojovat, ještě jedna bitva v tomto díle, v této epizodě. Achievement, hrdinské ideály. Co pak jsme to získali za achievement? Ježíš, teď si to nahrává, já se snažím otevřít Steam. To nedopadne dobře, to nedopadne dobře. Celá ta hra spadne určitě. Ach jo. Neuložený je to bůh ví od kdy a... To by bylo fakt pěkný. Ne, dobrý. Hrdinské ideály, co to je? Měj jednoho hrdinu úrovně 10. Cože? Teď mám už víc hrdinů úrovně 10, ne? Ach jo. Zkusíme štěstí. Zkusíme štěstí a zůstali jsme úplně na stejné hodnotě. To je poprvé. Kde nám přijdou posily? Posily nám přijdou takhle debilně, tak to je teda debilní. Ach jo. Fuck, kudy ma pojedeme? Jo. Ten kopec je docela blbej. Katapult nemají, že jo? Ne, dobře. Tak my můžeme zůstat tady zatím. Godriku, tvoje jízda... jízda to povede po pravém křídle asi. Co mají na pravém křídle? Střelce a jízdu. Tak to je ideální. To je ideální stav, i když na levou mají to samý. Oni rozmístili zrcadlově víceméně ty jednotky. Ale to nevadí. Takže plná jízda doprava. Vlevo přijde další jízda od Aroga, takže to bude v pohodě. Uděláme zase něco podobného jako minule. Takže... Dva is here, no, Vá is here, Vá je mrtvej, ty vole. Z nějakého záhadného důvodu, který mi určitě někdo vysvětlí v komentářích, nebo už se tak stalo asi. Jo. Dobře. My asi počkáme ještě. Nevím proč, ale jízdu chci mít vždycky na číslu 3, takže to bude vždycky na číslu 3. Tak. Posily dorazily kanci. Porta, jízda na kancích, výborně. Tak, jdeme pánové. Jdeme tady, půjdeme takhle. OK, jízda, co jsou střelci? Ne, jízda, dobře. Jízda na levý křídlo. Tak. Co dál přišlo? Hele, neutočí na nás, dobře. Tak, co dál přišlo? Co nám dál přišlo? Nějaký goblinní střelci tady. 3 regimenty fanatiků. Ne, nočních, to jsou noční goblini. A jeden orčích střelců. Plus Aroga, který je level 1. Arog je potřeba, aby vyleveloval taky, takže se musí zúčastnit bitvy nějaké. Mám takový pocit, že se ještě bitvy neúčastnil. Ještě je bitevní panic. Tak. Vás dáme jako dvojku. Kašleme na orčí střelce. Tak, ať je to hezky rovnoměrný. Tak, budíš. Jízdu, všechno máme připravený. Ty běž sem. Pohni ale zadlí, ty pajzlíku goblinskej. Co to je tohle? Jo, to je jako jenom označení ty jednotky, dobře. A myslím, jestli to není náhodou nějaký, jakože jsou posílení, buffnutí nebo takhle.
Tak jo, hele, jeďte sem, začneme se pomalu přesouvat. Vy to máte na díl, pánové, tam, vzadu. Nenechali jsme nikoho? Ne, dobře. Godrick půjde jako hlavní útočná formace. Počkej, jak jsem ho tady... Takhle? Takhle. Jo, taky musíš jít, ale protože budeš zalokovaný a budeš útočit, tak... A fuck. What the hell? Jo. Ono se to blbě ovládá, protože... Jo, takhle. Super. Přesuneme je sem. Zatím těm budu dávat příkazy, až budou tam. Podle situace. Ten hlavní voj samozřejmě... A nebo ne, ne, počkej, pomaličku. Nespěcháme, pánové, nespěcháme, nemusíme být unavení hnedka, než tam dorazíme, dobře. Ty se tady sformovali, to je super. A byste mohli přijít sem a mírně se taky otočit, že? Tihle jezdci pojedou fakt ze zad. Ne z boku, ale ze zad. A tihle naši drazí vlčí útočníci, ti pojedou hezky z boku. Tak. Ti hledou teda zase tak nějak moc rychle. A jsme zapomněli na tady. Aroga. Na Aroga furt zapomínáme, to je hrozný. Ne, počkej. Tak, jasně. Ne, ale pomalu. Nežeňte se. Nemusíme spěchat. Tak, hezky je. Obejděte. Vy byste mohli trošku přidat, protože už začínáte být pozádu. Lehce. Ti se nám tady sformují nahoře. A my běžíme. Tak, ale pustíme to normální rychlostí. Wolfriders. Tak. Kde máme našeho... Tak, podpoř je hezky. Vy, pánové, vy se středem proplížíte tady na tyhle ty jednotky. Stejně jako vy. Vy máte rozkaz útočit, na co se vám zlíbí víceméně. Takže vy zautočíte na tyhle jednotky. Mezitím vy sem. Vy se zatím posunete. Vy budete level 4 zalokovat a budete zaútočit. Tak, co je tohle? To otravné srbění, což bychom mohli poslat na všechny. Tak, a vy byste mohli mezi tím sem. Ne, vy se tam akorát budete motat, pánové. Vy se tam budete motat, totiž víte. Tak. Ale proto. Tak. Ty kanci jsou pomalý strašně. Proto já mám o něco raději ty vlčí jezdce. Oni jsou rychlejší. Jasně, ne. Ale tady. Nejsou tak silní, ale jsou rychlejší. Kde je? Tady je. Zap ho! Co je tohle? Velitelská koruna. Nezlomný. Godrick je nezlomný. Go. Tam už je to. Ne, ty běž sem, ale ty běž na ně. Tak.
jízda, vy se s nima vůbec nezahazujte, vy zautočte sem. Vy taky zautočte sem. Tak. Godrick si tady s ním poradí, s tím jejich parchantem. Malým. Tak Godricku, předvej se, dělej. Ježiš, tady goblinu otlačil. No. Kolik mu sebral? Dost mu sebral, už drhá. Sformujte se na jízdu! Wolfriders! Wolfriders! Tak, tohle bylo easy peasy. Easy peasy, lemon squeezy, až jsme měli spoustu jednotek v záloze. Je to čtyraděj. Ať je odstřihnete tady. Hezky je zablokujte. Ne. Jo, to je jízda, aha. Myslím, že jsou to normální orci. Vítězství. Vítězství je naše. Ukončíme bitvu. Nemá cenu to prodlužovat, protože už je stejně konec epizody. Tak. Haha. Příliš jsme nestratili. Skoro vůbec, tyjo. To je nice. A rok 7 jenom. Kdo se nejvíc vycáchnoval? Godrick 49 to jde. 65 tady. Tak, kolik peněz? 1500, ty bláho, my jedeme, my jsme teďka na tom peněž, finančně docela dobře. Orčí válečníci 65, to tady vlastně nikdo není pojmenovaný, jenom goblinní jízdní gardisté 56, což je pleniči 62, což je nice, což je fakt pěkný. A jinak teda nic, kdo u Aroga? Aroga taky není nikdo pojmenovaný, že jo? Ne, Arok. Počkej, Arok je level 6 najednou? Když byl level 1, to tam ukazovalo. What the hell? Nemusíme úplně doplňovat stavy, protože... No, zase ta bojovnost nám klesne. Tak nebudeme brát takhle ani... Doplníme stavy. 15% je dost teda. 15% je upřímně teda hodně. Zase švindlíře, ty bláho. Švindlíře. Turk, toho jsme zabili. Godrick... Sakra, by si ho rád podal, ale musíme počkat ještě. Postupujte, pánové, spolu, ať vás nepřekvapí někde. Tak, hlavně ať nepřekvapí tady Godricka, ale Grimgor si půjde pod zemím hezky domů si na chvilku odpočnout zase. Už dlouho tam nebyl doma. Tady se doplňuje, což je super a to je pro dnešek všechno, víc toho vyřešíme příště. Já vám teda moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z naší série se Zelenokošci. No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.